A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Simona Babčáková. Dobrý večer, Simone, jak se máte? Vypadáte velmi rozkvetle. Děkuji, děkuji. Tak snažím se samozřejmě pracovat s iluzema, jak to jde. Jo, prosím vás. Já říkám, že jsem v takové křehké inventuře. V křehké inventuře? Vy máte inventuře. Tak, vy si jako vždycky ty, to názvosloví a to pojmenování těch věcí, na tom si dáváte záležet. Já mám ráda ty slova, jo. Já se s nima ráda hraju. Jo. Jo. Já věřím v jejich moc. Ano, a význam. A význam, ano. Přesně tak. A že jste v křehké inventuře. Ano, ano. A já taky, ale Honzo, věřím i ve vaší inteligenci, že mi budete rozumět. No to já doufám taky. No. Já teda takhle. Já i teda v inteligenci diváků. No, ale já když někam jdu, tak spolehám jenom na svoji inteligenci, ať už je jakákoliv ta míra, protože jinou nemám. Jo. Takže... Jo, a já taky spolíhám na svoji inteligenci a nemůžu za to, že ji mám zrovna takovou, jakou ji mám. Já taky, no. Mě vlastně si pamatuju zlomový okamžik v životě. Já jsem si dlouho myslel, že já jsem kritériem blbosti. Jo. Že to, co vím, já ví každej. Jo. A pak jsem v průběhu věku šťastně začal zjišťovat, že jsou někteří lidi na tom vofous hůř. Já jsem na tom přesně naopak. A hrozně mě to posílilo. No. Pardon, že jsem vám A byli skočila... teda asi dva. Ty lidi. To byli hůř, jo. Já jsem na tom přesně naopak. Já jsem si myslela, že já jsem kritérium normy inteligence. No. S hrůzou jsem zjistila, že ne, a jsem z toho naopak velmi deprimovaná. Takže já mám úplně opačný. No tak vy jste si trošku fandila. Já jsem fandila tím druhým. Já jsem si říkal, že jsem možná trošku hloupej, protože jsem hezký. Že pambu to tak vyvažuje. Že když jsem krásný, jak zase nemůžu být chytrý. No. A pak jsem zjistil, že jsou stejně hezký a ještě blbější. No. Ale to je jedno. No ale prosím vás, tak Simono, vy jste v plném tvůrčím kvasu, ne? Pracovním, teďko po tom, po covidu. Neřekla bych. Ne, no tak vy byste si naložila ještě víc, jo? Já... Vy to chcete mít ráda hodně práce. Já nemám pocit, že mám, jako že jsem v tvůrčím kvasu. Ne? Ne. Jak to? Tak já jako mám pár představení v divadle, nějak jako momentálně nic jako netočím. Ono jste točila, ono to teprve půjde do kin. A spíš realizuju nové věci, nový směr, kterým bych ráda rozšířila. Prosím vás. Své portfolio činností. To jsem ale koukal, vy máte portfolio jako bejk. Já mám rozšířené portfolio. Ale já jsem na to koukal. Jako byste to hodně rozšířila teda. No, ono se to tak rozšiřovalo postupně, to není, že jsem se najednou jako rozhodla, že teď budu dělat tohle, to jsem tak jako... Postupně mě to víc a víc dávalo smysl. Respektive tím, jak se staly tady tyhle ty dva roky, tak jako spousta věcí mi přestala dávat smysl, která mě dřív krmila moji duši radostí a teď už to není takové. Já to tady mám. Co? No to vaše portfolio. Ježiš. Já mám starý stránky v rekonstrukci. No tohle není žádná rekonstrukce, tohle je úplně nový, ne? Já nevím, co ukážu. No to portfolio je nový. Tak tady, ne, tak já jsem mě to právě zaujalo. Divadlo, film, tak to víme, že jo? Ano. Tak samozřejmě a teďko vám... Zařekla jsem, že teda na jaře bude film. Bude film a tak dále. Přání k narození. No a tady jsem si právě říkal, moderování. No tak... Moderování, ano, ale tak to dělám 12 let. No já vím, no tak já to jenom procházím. No. Moderování. Na to každá herečka nemůže dělat. No jistě, tak na všechno potřebujete talenta, já jich mám prostě hold víc. No totiž... Řekla skromně. Já myslím, že jich máte fakt hodně, protože já jsem sám nad tím žasnul. Ale teďko, co mě zaujalo, můžete to moderovat normálně jako Simona Babčáková, která prostě to, ale nebo si můžu vybrat... Že to budete dělat jako stand-up postava Íťa z Lunchcrowna, to znamená, vy to nebudete dělat jako Simona Babčáková, ale jako ta postava. Ano, ano. A tady navážu na to, že ty stránky jsou staré. Mně se stala jedna věc, jo. Já na tu Íťu z Lunchcrowna mám takovou paruku, která je, já tomu říkám paruka blbá paní, jo. A je to jako blbá 50-letá sebedůležitá paní. A mně se stalo teďka v červnu, kdy jsem při improvizaci měla tu paruku, kdy jsem si ji sundala
A vypadalo to stejně. Jo, nepoznalo se, že jste si ji sundala, jo. A můj grif, který 20 let mám jako grif někoho jiného, než jsem já, skončil. Proto říkám, že jsem v inventuře, protože jako Iťu, jako blbou paní z Lunchcrowna, už nenabízím, protože tam už není ten rozdíl. No, jo, tam byl vtipnej ten kontrast, jo. Ale jinou paruku jenom. Musíte to posunout. Teď už musím teda 70 letu a moderovat to už jenom takhle. Musí být šedá paruka. Aby to odsejpalo. No ale prosím vás teďko, přednášky na téma vědomí. Mm-hmm. No to jste si troufla hodně jako. Ano. Vědomí, jo. Uh-huh. Jakým způsobem zvyšujeme své vědomí, ano. Vytvářet ano. Vlastní život podle svých představ. Ano. Vy tak šťastně přikyvujete. Jak dlouho je ta přednáška? Jak dlouho to trvá? Kdybych si dal vědomí. Já se vždycky mám ambici, aby to bylo hodinu a půl, ale ještě jsem to nedostala pod 2 a čtvrt. Vo vědomí, jo. No, tak... To bych ztratil vědomí asi. 2 a čtvrt je strašná doba. Hodinu a půl, no. No. No a to je přednáška o vědomí. A z čeho vy tam vycházíte na té přednášce? Já vycházím ze 30 let mapování, stopování, studia, zkušeností. Já vlastně jdu jenom potom. Jenom potom. Mm-hmm. Já si potřebuju poskládat. Takhle, já jsem si vytvořila iluzi, že když budu vědět, takže se jako nestratím a že vždycky všecko dobře dopadne, protože budu vědět. A protože se svět mění, a teď se mění teda jako hodně divoce, ano. Tak jako potřebuji vědět moc. Ano. Takže abych byla připravená na všechny situace. Takže já jsem šla po tom poznání, četla knížky, poslouchala přednášky, chodila na semináře, absolvovala výcvik principů života. A tak, abych si poskládala tu mapu jste absolvovala světa... výcvik principů života? Ano, ano. Tak se to jmenuje sebezkušenostní praktický výcvik principů života, takže chápu ty principy. Uh-huh. Abych si to jako poskládala, abych si vždycky uměla poradit. No a teď v té inventuře, ve které jsem zjistila, že... ten život, ty změny jsou tak rychlý a ty situace jsou tak nepředpokládatelné, že jako nelze mít záruku žádnou, že by se člověk mohl připravit. Takže jsem v takovém, jako v takové křehoučké nejistotě, že jako to všechno, co jsem těch 30 let kutala. Vás trošku překvapilo, že se jako, nešlo perfektně připravit na to, co přichází. Tak, je sice jako skvělý v tom, že jako o tom můžu mluvit a považuji to za nějakým způsobem funkční a pravdivý. Prosím vás, ale tak to je vědomí. Pak máte komunikaci, dobře, to je pravidla komunikace. A pak je trauma, to je podkapitula nebo to je jiná? To je jako samostatný, to trauma. Trauma je samostatný. Samostatný. To je s váma se dá udělat program na půl roku. Trauma je samostatný, to zase bude 2 až 4 hodinky, jo. No, tak no, to je zásadní, trauma. To se nás týká úplně všech. No. I vás. Já hned mám takovej lékařský, i vás. A univerzum. Láskavej soucitnej byl. Univerzum. Univerzum, představte si to. Ale já znova říkám, že to jsou moje staré stránky. Ale furt nemluvte o starých stránkách. Jde o ty témata. Ano. Univerzum, Bůh, smysl vesmíru, ano. Smysl poznání, ano. Univerzální principy. Tady jsou ty univerzální. Kdo jsou mimozemšťané, jak s námi komunikují? Ano. No to bych viděl na samostatnou přednášku, kdo jsou mimozemšťané. Může být. A pak je ještě další improvizace. No tak to samozřejmě si umím. A pak je One Human Show. Mm-hmm. To je One Human Show Simony Babčákové, aneb život, vesmír a vůbec. A tam mluvím o těchto věcech. A doteď to bylo tak, že jsem vždycky měla připravený nějaký témata a komunikovala jsem s těma divákama, co by tak nejvíc jako chtěli. A teď jsem to zredukovala v rámci své inventury a nejvíc se soustředím na tu komunikaci, protože jsem to vyhodnotila, že to je nejpraktičtější. Protože spousta těch věcí je i otázka filozofie, v co člověk věří, nevěří, co se mu jako líbí, nelíbí, s čím má, nemá kontakt. Ale ty principy té komunikace jsou ale určitě platí pro všechny, pro každou lidskou bytost a jsou využitelné. Já už teď mám pocit, že jsem na té přednášce teďko. No tak... Ale počkejte, ale vy to děláte tak, že s lidma tam potom trošku komunikujete, co by jako chtěli, kterým směrem byste to měla vést. A o tom vlastně pak s nima mluvíte. Tak a oni samozřejmě zase mi můžou klást otázky, nebo můžou nesouhlasit, nebo to můžou doplňovat. Je to prostě vzájemná interakce. No a to všechno ještě k tomu herectví, to je docela hodně.
Jenomže ono to je občas. Ono to je jednou, dvakrát já za měsíc, no, jo? Moderace je jednou, dvakrát za měsíc, nebo za dva, nebo za tři. No, to je to, že každá ta činnost je občas. No a ještě máte dvě děti, ne? Ano. No. Ty teda jsou taky občas. Jo. Občas jsou ve škole. No ne, tak to je jako docela naplněný aktivitama. Bohatě. Vy pocházíte z Šumperka, nebo? Ano, ano. A vy jste tam byla v nějaký správě bytového hospodářství původně? Já jsem byla, ano, na bývalém OPBH na hospodářské správě. No to si vás tam představuju. Předpisovatelka nájemného. Vy jste předpisovala nájemný. Já jsem předpisovala nájemné. Takže když se s váma koketovalo, tak člověk na to mohl vydělat trošku, ne? Že řekl, paní Babčáková, máme děti, tak nám to tam dejte dolů trošku. Na to já jsem nesahala, jo, to zase ne, tabulky. Tabulky byly. Ale tak vy jste byla na OPBH, jak jsme říkali. Jo. Předpisovatelka nájemného, čili podle tabulek, vy jste to jenom jo. No a tam frčely úplatky. Já jsem tam nebyla dost dlouho na to, abych se dostala do okolností, kde bych mohla. Jo, já jsem tam byla jenom 10 měsíců a mě to právě ty výsledovky měsíční, mě to jako uklidňovalo, že to sedí, že je to v pořádku, takže mě třeba jo, vy jste byla spokojená, že levá, no, pravá, to, že to... No, mě to bavilo. A když mi to nevyšlo, tak já jsem tehdy chodila s klukem, který mi říkal, seš moje holka, tak se mnou musíš chodit do hospody, takže jsme chodili do hospody každý den a já jsem si tam sebou brala ty papíry a tam jsem si dodělala to účetnictví. A tak to bylo takový základní kulturní vyžití v komunismu, no. Hospoda, účetnictví dohromady. Jo, tak bylo to jako v 90. kdy ostatní lidi v Praze brali veselý drogy a tančili jako v Roxy a v radosti, zatímco já jsem v hospodě u Tigra si dodělávala účetnictví z byťáku, jo, ale... A počkejte, v kterém roce jste pak přišla do Prahy? Já jsem poprvé přišla asi něco jako 96 jo. A pak po druhé to už jsem zůstala a stále tady jsem nějaký 2000-2001. A tak jste byla ráda, když jste přišla do Prahy, už poprvé, ne? No, poprvé mě to vyděsilo, jo. Protože já jsem se hodněkrát setkala, že neplatilo, co se řeklo. Jo. A já v sobě mám ten kořen, že když se něco řekne, tak se to musí stát, takže jo. Musí se to dodržet. Takže mně se třeba stane, že v nějaké euforii, když se výjimečně pimpnu, jinak samozřejmě nepiju. No to je jasný, žiju, ne? Žiju jenom správně, zdravě a sterilně. Tak když se pimpnu, tak já mám takovýho fanfarona, který prostě se chce rozdávat a všecko jako naslibuju. Mm-hmm. A velmi nesoudně. Ale potom mám tu čest, že to potom zastřízlivá v těch úplně jiných fázích fakt plním. A pamatujete si to, jo? Co jste slíbili? Oni mi to připomenou. Připomenou, aha. Ty lidi, ty sliby jo. Jsou pro ně většinou velmi výhodný, takže jo. Oni si to jakoby pamatujou. No, slíbím různou účasti na charitativních projektech jo, a, všechno, a tak, ano, jo, takže ano. Se jakoby ozvou prostě ty lidi potom. Ano. A protože mají jako tu iluzorní představu o tom, že já přitáhnu pozornost k nějakému jako ano. Důležitýmu tématu. Tématu. Jo, a ne, já přitáhnu pozornost samozřejmě k televizi, ke comebacku, jako ve středu večer, jo, ale k charitativním projektům. No, ale takže to bylo vaše deziluze, že se slovo nedrželo poprvé? No, a takže já jsem tady nebyla úplně šťastná a necítila jsem se úplně přijímaná, že tady je moje místo. Takže aha. To jsem potom odešla na 3 roky do Hradce Královýho. A pak to je taková přípravka vlastně na Prahu. Tak. Tak, jo, přípravka sebevědomí na Prahu, to hlavně byla. A pak jsem teda udělala druhý pokus. A v tom druhém pokusu stále jsem. Pořád jste. No. Ale teď zase ty lockdowny mi jako dali pocítit, jak je ta Praha toxická. Hmm. Takže teďka zase řeším, jako... Že byste si povyrazila někam. Co s tím, no. A nevím, nemám to vyřešený, hotový. Ale mám v Praze prostě deprese a mimo Prahu je nemám. No tak to je daný taky tím, že když byly lockdowny, to tak město je depresivní, příroda je stejná. No, akorát, že teď nejsou a já mám pořád v Praze deprese a mimo Prahu je nemám. Tak já dělám coaching na deprese. Tak my bychom si mohli dát výměnu. Já vám dětství a vztahy a vy mě... Já teda dělám, ale je to nejdražší, z toho, co dělám, je to nejdražší. No tak pochopitelně, deprese. Jako to samozřejmě. Teprve ono vás to i ničí, že jo, protože no, samozřejmě, to musí že to na sebe naciťujete, no, že jo, tak to se tak budeme moc domluvit, že bych vám to udělal, no. U mě to trvá tak hodinu a půl až 2 až 4 hodiny. Výborně, na to jsem zvykla. Ale to je váš čas. No.
A je to trošku dražší, ale vyplatí se to, víte to, že zbavit se deprese. Investice do duševního zdraví, to je největší investice. A já se snažím hledat, kde ten klient je křehkej. Ano. Tak, abych to neponičil, víte, aby to mělo nějaký takový pro něj příjemný jaksi výstup, aby vyšel tak jako hezky. Máte mou důvěru. Tak se budeme těšit. Tak se pak vzadu domluvíme. Simona Babčáková.